Dobrý den, dámy a pánové, vítejte u našeho dalšího vlogu. Damon se nedostal na Gimple Boženy Němcové, že ano, Damone? Jo, kurva vtáčo! Toto bude zajímavé, velmi zajímavé. Je zase můj krásný obličej jako v minulém vlogu. Tentokrát tady není žičoška! Pardon, mě vylítla trochu kamera, já nevím, jak to držím!